Hasičský záchranný sbor dopravního podniku hlavního města Prahy pořídil do svého vybavení speciální kontejner s prostředky pro dlouhodobé čerpání vody. Kontejner dodala firma Visček. Kontejner je vyrobený z ocelových profilů s protikorozním nástřikem. Konstrukce je dodatečně stužená. Vnitřní konstrukce je z hliníkových profilů, podlaha je z voděodolných materiálů. Vnitřní prostor kontejneru je přístupný zadními jednodílnými dveřmi, které se vyklápí nahoru. Po obou bocích je trojice hliníkových rolet. Technické prostředky jsou uložené na manipulačních vozících, výsuvných a výklopných platech a řádně jsou zajištěny proti pohybu. Veškeré prvky, které při vysunutí přesahují obrys kontejneru, jsou označené retroreflexními polepy. Vozíky jsou vybavené kolečky s možností aretace polohy. Všechny jsou vybavené také brzdou. Ve výbavě kontejneru najdeme především elektrická ponorná kalová čerpadla, kalová a plovoucí čerpadla a samozřejmě i výbavu pro vytvoření hadicového vedení. Nechybí prostředky pro osvětlení místa zásahu a jeho zabezpečení. Zdrojem elektrické energie pro kontejner, především jeho osvětlení, je dvojice akumulátorů. Nechybí možnost připojení na externí zdroj. Za tímto účelem je v kontejneru měnič napětí. Kontejner lze používat na zemi i na nosiči. Kromě běžného pracovního osvětlení je vybavený i světelným výstražným zařízením modro-červené kombinace.